Dříve, než jsem začal natáčet na sociální sítě, tak jsme s klukama na vesnici a s mojí ségrou natáčeli takovej menší seriál, který se jmenoval Policie útočí a na mě teďkon po 5 letech vyskočily takovéhle záběry, takže si to vychutnejte, protože je to epický. Jako vidět, tak dělej. Natáčíš to? Tomáši, co ti je? Tomáši! A dámeš mi to? Tomáši. Jo.